Takže Petře, vítej v Karviné. Jak vůbec došlo k angažmá tady ve Slezsku? Tak už vlastně ještě, když se hrála liga slovenská, tak jsme už byli spojeni a byl záujem od klubu, takže jsme to nějak dolaďovali a jsem rád, že to takto dopadlo, že jsem tu. S jakými ambicemi přicházíš? Je to taková obligátní otázka? Tak chcem čo najviac hrávať, se těším na tu českou ligu a chcem pomoct čo najviac mužstvu. Na jakém postu se cítíš nejlépe a jestli by se třeba mohl i trošku představit fanouškům? Tak najradši hrávám na krydle, buď vpravo nebo vlavo, ale viem zahrať aj krajného obrancu. A hrával jsem na Slovensku v 4 kluboch a byl jsem aj půl roka v Arménsku a to je asi tak vše. Takže teďka druhé jakoby zahraniční angažma, ale předpokládám, že to asi tak moc nebude, že Česko a Slovensko de facto skoro stejné země, stejný jazyk. Tak aspoň to, že ten jazyk je rovnaký a že se tady dohovorím dobře, takže na to se, takže to jsem rád a těším se a uvidíme, jak to bude. Máš přehled o české lize aspoň trochu? Tak trošku jsem to sledoval, ale že by jsem tady poznal nějakých hráčů, jsem tam poznal nějakému stvě, ale že by jsem to sledoval nějak extra, tak to ne. A ještě poslední věc, vybavuješ si minulé léto, hráli jsme proti Dunajské Středě ve Staškově, ty jsi odehrál si celý zápas, tak vzpomněl jsi na to, vybavuješ si ten zápas aspoň trošku? Tak už jak jsme byli v prvom kontaktě, tak jsem si na to vzpomněl, že jsme vlastně proti sebe hráli a myslím, že to byl dobrý zápas a jste vyhrali 1-0, takže iba tak. Hey, hey, hey.